Já jsem v MG skupině chvilku byl na Messengeru a posílal si tam nacistický obrázky, vole, takže tam opravdu nebudu. Kam na drž píču. Však to je Alkan. Jak to má průvnout, že to je Alkan? Jsem to já, chat. To oči pustí bez cheatu, vole. Ale by kladivá, vole, nazdar Violeta. Já jsem takzvaně zařídil tady. Na. To je, vole. Počkej, já půjdu, já dostanu perk, klíče, vole, a rovno se koupím to. Máš tady juice, vole, u mě. Já mám. Máš tady shield cap. Pozdě. Do. A pojď, vole. Tam je další buzbenda. Se jelou do piče. Kurva. Kamo. Kam tam? Jdej ti pak mě už. A ven. Utíká. Kurva. Pičo, Thor. Nějaký ožral ještě. Já byl ten nula killu. Je vonče, pusíčku. Moje videjko, vole, potáhal jsem, vole, tak. Nečo, ono prej, vole, když seš ve vzduchu a roztočíš ve vzduchu kladivo a pak ho cancelneš, tak tam máš full damage. No co, já to chci zkusit. Co, piča? O čom, vole, jo? Neseš, ty mrtko. A jo, fakt že jo, kámo. To je actually broken, vole. A jo, to je piča. To je dobrý jak mrt, kurva. A nebude to platit, i když jakoby bouchneš a zrušíš to? To nevím, vole. To možná, vole. Jo, jo, taky. Jo, jo. To je insane, vole. To už zabil ty? No. Kamo, kde je někdo? Pojď na tu bounty, vole. Je bys měli vidět reálně, vole. Počkej, já jim dám to red eye. Pak je pušlem, že dám pistol. No, jenom, že, vole, to je nevím, co mám vidět. Tak tam Skybase. Pojď za mnou, skočím vám vole z vrchu. Okay. Máš re-reply? A už střílí, vole. A nem, vodče, nepřipadává. Pojď za mnou, už je vidím. Tady za tím stromem, jak jsem já. Jo, vidím. Počkej, ty nejsou utekli, nebo jdou další, vole. No, staví jak čurák, vole. 40. Druhý kraklaj. To. Rád. Máš tady to Tundra, jestli chceš. Hej. No? Chceš to Tundra? No. Okay.
říkám, kill byl ten hype. Hype, proč je to pravě? Prosím, hype pro něj. Tady je bušu, kámo, ale jsem posrál někde. Kámo, drž píču, Petře, jsi skrým ty retard, ale držu budem jako snad plánu. Můžeš zahrát cash cup? Jo, ale budu ho streamovat na kick. Vykřičný kick. Sami řekni. Že 9 lidí máte, že? Kolik lidí nežije? Někde E. A vidíme. Já mám buzny. Plus 21. Jedna headcam tam prava. Ne. Je na hře jenom mě. Jsem stack piče. Nemůžu se dostat do mapek, ne? Kamo. Aha, tak bych se healer, nevím, jestli rozmyslí editovat. Bůh znovala. Já to nejpeče, ale jsi škodák canka. No, tak to jsem mu nezdrobil, hádám ho. Ojeb se nula. Naproti, jo? To vidím. Je, jsem řekl. 27, ding. 120, jeden, jsem který. Kámo, ti do píči! Co mi dá prostě, kámo? Zase tomu boxu ani na to 190 vole samozřejmě přemáravka. Kamo. Vráku vymrdanej. Jdem to do titlus. Jedna vajná hrou pořád za 300 korun do nejdebou, jo? Aha. Ty vole, pustá, ale to je vyrovnáno, vole, tohle hra.